Dneska je sobota. Jo? Je sobota. Ty máš... Kuba má falsy. Dneska je sobota a Kuba má falsy. Prší, je 8 stupňů, není vůbec hezky a my jdeme stěhovat věci z našich chat, protože na našich chatách je strašně moc bordelu a nás už to začalo srat. Abych mohl klidně rýmovat. Ha, yeah. On flow. Ha, come on, yeah. Tak čau, čau. Chata číslo 1, Kubova chata plná. Ježiši. To je ona. Tady je zima. Pak je tady druhá chata. Baruš! Baruš! Ty vole, už nejsme u chaty, ale už jsme v Černé hoře. Já jsem úplně zapomněl natáčet vlog z toho, jak nám přijel pomoct Kuba. Kuba zpěvák z Persian Flow, který nám pomáhá stěhovat všechny věci s chat sem. Sem, hele, a on už tady stojí a čeká na nás. On tak malý. Pernamo. Kuba? Pernamo. Co? Pernamo. Cože? Pernamo. Co? Pernamo. Pernamo. Kuba, podívej, kde jsme. Doma. Doma. Do domu. Do domu. Teď už je tak velký pozdějc. Jsem tady mažil páču. Mažil jsem tady Kubu. Se poblíkám a protože je sobota, tak za chvilku máme koncert na sklepech. A tam budu zvučit. A ještě bych mohl otestovat Kubu. Kubo? Víš, kde teď seš? Doma. Kde? Doma. Kdeže seš? Doma. A víš, kam pojedu? Na sklepy. Kam? Na sklepy. Tak pa, pa. Pa, pa. Teď jsem měl být u nás v klubu, ale vlastně jsem se posunul o 15 hodin dopředu a já jsem včera nemohl natáčet vlog z toho koncertu, protože na tu kapelu, 4 týpci, všichni hráli úplně bezvadně. Bylo to úplně hustý. A přišli na ně 2 lidi. A navíc to byli jenom pořadatelé nějaké další akce. A oni se přišli podívat, aby zjistili, jestli se jim líbí nebo ne. A líbila se jim, takže si je pozvali na svou akci, která bude někdy v létě. Což jsem rád, protože to kapela aspoň nepřijela zbytečně, ale 2 lidi v celém klubu a navíc to byli pořadatelé. Já jsem z toho prostě byl smutný, takže jsem nemohl včera vlogovat. A teď jdu na jídlo. Stejně je to škoda prostě, že lidi místo toho by šli se podívat na nějakou kapelu a na nějakou živou hudbu a tak, takže místo toho sedí asi doma. Já nevím, co jste včera dělali. Schválně mi, vole, napište do komentářů, co jste dělali v sobotu večer. Just
jste nebyli u nás. Jenom, abych vás ještě uvedl do obrazu, jo, tak dneska je neděle a teď je půl druhé a všichni od nás už obědvali a já jedu pozdě, takže doufám, že teď budou všichni nasraní. Což nejspíš budou. V neděli se přece nemá jezdit na oběd pozdě. Ačkoliv to tak nevypadá, tak tady je poměrně hezky. Tady by mohlo být opravdu hezky. Aspoň tam ten kousek modré oblohy právě, že by se tam mohlo vyřítit sluníčko a svítit až do večera. Ale nakonec to spíš vypadá, že přijde tady ten strašný Mordor. Máš tu nějaký komentář? Domů. What the fuck? To není chcelec. Uběhly 3 minuty, z čeho jsem si chtěl udělat kafe. What the fuck? Neuvěřitelný. Kubo, co na to říkáš? Svět platochů, lekinů kamení. Teď už je večer, já stříhám video z posledních 2 dnů a říkám si, že za prvé to není úplně nejzábavnější vlog, co jsem kdy viděl, a za druhé, jaký to může mít ponaučení, tyjo. A tak mě napadlo jenom jediný, že někdy, aby bylo pěkně, tak napřed musí být škaredě. A to celkem sedí. I když neberou.